Здравствуйте. Привет. Привет. А вы откуда? Я из Кыргызстана, город Каракол. Сколько километров с Чешской Республики в Кыргызстан приблизительно так? Примерно 11-10 тысяч километров. 11 тысяч? Да. Pán priletěl z města, které je vzdělené 11 tisíc kilometrů. Wow. Хорошо? Показывайте. Jste se potkali? My jsme jeli na studium do Kyrgyzstánu a nás učil jeho brat. Já mluvím rusky, bratr. A v Kyrgyzstáně je len ruština, alebo je nějaký vedlejší jazyk? Kyrgyzština. Kyrgyzština. A je velmi těžká? Pro mě hrozně, asi jako čínština. A vy komunikujete v ruštině, alebo v ruštině? Ruštině. To počuli vlastně, a to byl tvůj nápad, že pojede na tuhle soutěž? Jo, jsem přihlásil do toho. No my ti děkujeme. Jakou planety vy? Planeta Kyrgyzstán. Au. Nevazmožno. Počuje, ty vyhráš 100 000 eur, ako máš z toho nejaké fíčko? Ne. Ne. Tak ty on je hlavne... Ale nebuď sprostý. Opravdu. Neskutečný. Neverajatno, neverajatno. Ďakujem. Spasivo bolšie. Spasivo. Spasivo vám. Môžeš to skazať? Fú. Da. Da? Da. А я скажу, что вам придется учиться словацкий, чешский язык. Потому что на словацкий скажется «да», «ано». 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 Спасибо. Три раза «ано». Браво. Браво. Понимаешь, браво. Молодец. Браво.
Přelož kamarádovi, že se pravděpodobně bude muset ještě vrátit, jestli je na to psychicky a fyzicky připravený. A obězatelno oni skazali, že to bude dužno vrnout se v Čechu. V Čechu ještě raz. Obězatelno, s dovolstvím vrnuš. Z radostí se vrátí. Gratulujeme. Gratuluju. A vidíme se v dalším kole. Dobre. Velmi se na to těšíme. Děkujeme. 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 Děkujeme.